Dneska se budu válet celý den. Tak to teda ne. Nikdo se nebude válet celý den. Čaute lidi, vítám vás u nového videa. Zjistila jsem z minulého videa, že jste všichni líní lemry, protože minulý tréninkový video na doma bylo cvičení na zadek pro líné a bylo strašně moc views, jedno z nejúspěšnějších videí. Takže jsem se rozhodla, že vám teda vyhovím a dneska si uděláme zase trénink pro líné a bude to tentokrát na celé tělo. Pojedeme 5 cviků, bude tam cvik na břicho, na zadek, na ruce, na všechno, na všechno. Takže je to zase pro začátečníky a je to opravdu hodně jednoduchý trénink. Nemusí být pro začátečníky, ale právě pro lidi, co jsou strašně líní, co se jim nechce cvičit, ale aspoň něco pro sebe chcete udělat, co se u toho nechcete moc extra zapotit, nebo nemáte moc času zrovna, nebo vám ani nejde o nějaký formování postavy nebo tak, ale prostě jste rozbolavělí z toho celého sedění a ležení doma, tak se chcete aspoň trošičku rozhýbat. Takže jdeme rovnou na to. Jak jste pochopili, tak tady to cvičení můžete dělat hnedka ráno po probuzení, jenom si zajdete na záchod, vyčuráte, vyčistíte zuby, ani to vlastně nemusíte a rovno se na to vrhnete, je to ideální na start nového dne. A protože je to pro líny, tak začneme na zemi, samozřejmě v leže. První cvik bude na bříško, lehnete si na záda, nohy dáte nahoru a podsadíte pánev. Tady ten cvik nebo tady tu startovací polohu už znáte z minulých videí. Přímo z videa cviky na bříško, myslím, že jsme to tam měli, velmi podobný cvik. A vlastně nebudete dělat nic jiného, než si položíte ruce na kolena, máte podsazenou tu pánev, vtažený pupík a vlastně nadechnete se a s výdechem budete tlačit. Tlačit těma rukama proti těm kolenům, ale netlačíte to rukama, tlačíte to právě tím břichem. Že vy tím, že se zvednete, tak vlastně zatlačíte ty ruce, ale netlačíte jenom rukama. Protože můžu ležet, mít úplně povolený břicho a jenom tlačit rukama. A nemám povolený břicho. Ten princip toho vychází právě z toho, že stáhnete to břicho, nadzvednete se a tím, jak se vám zvedne i to rameno, tak zatlačíte a tlačíte i trošku těma rukama, ale primárně to vychází z toho břicha. Vždycky se nadechnete, vydechnete, 1, 2, 3 vteřiny držíte a zase povolíte. Názorně předvedu. Tady těch pomaloučkých tahaných cviků, respektive opakování, uděláte tak 10, 15, můžete klidně 20, ale opravdu u toho výdechu se snažte vší silou. Vy vlastně i těma kolenama tlačíte proti těm rukám, jo? Netlačíte jenom odsaď tam, ale i těma nohama proti a vlastně tady je to centrum toho, jak se ty síly potkají a vy to vlastně tlačíte všechno proti sobě. A tím pádem vám zabírá to bříško. Takže opravdu není to o tom to dělat lehce, snažte se fakt vší silou, ať to pořádně cítíte. Doporučuji tak 10 až 20 opakování, podle toho, jak zvládnete, 3 série a bohatě to stačí. Druhý línej cvik bude na zadek. Bude se jednat o tuto variantu, ale dá se tady ten cvik dělat i ve variantě s pokrčenýma nohama. To jsme si ukazovali už v tom videu trénink pro líné na zadek. A klidně můžete tady u těch obou variant použít gumičku. Pro lehčí, opravdu lehčí variantu si dáte kolem kolen, pro těžší variantu si dáte kolem kotníku. A ta dnešní varianta je vlastně takhle. Zase máte podsazenější pánev, máte trošičku aktivované bříško a zvedáte vlastně nahoru. A děláte to pomaličku, protože v hodně videích vidíte a pomalu to tady vykopávají za hlavu. To nemá moc jako důvod, protože třeba v této fázi už ta noha, jako ten zadek skoro není aktivní, už ta noha tak jako visí. Takže opravdu hmitejte spíš menší rozsah a nemusíte to ani pokládat úplně dolů, protože zase teďka už je ta noha úplně jako vypnutá, takže stačí. Toto je ten dolní rozsah a toto je ten horní rozsah a bohatě stačí tady na tom, nevím kolik to je, tak metr, víc nemusíte. Jo, a opravdu se snažte to dělat spíš pomalej, že čím pomalejš to budete dělat, tím efektivnější to bude. Tak jedeme. Na
Na druhou nohu je to úplně to stejné a ještě zopakuju teda jednou, nepokládejte nikdy tu nohu úplně, protože jakmile ji položíte, tak v tuhle chvíli vám úplně vlastně to celý vypne. Je důležité vždycky zastavit nad tou nohou a jestli můžu něco doporučit, tak nemějte ty špičky rovně, ale tu, kterou vykopáváte, mějte mírně, jako by to chodidlo nahoru. Budete to cítit ještě víc, když vlastně budete dělat toto a ne toto. Ne takhle, ale takhle vytočit. Takhle. Tím pádem to budete cítit ještě víc. Tak. Dvojka hotovo. Cvik číslo 3 bude na ramena, případně na zadek a zase tak nějak jako na všechno, na celou tu horní část těla. Ukážeme si zase dvě varianty. Ta jednodušší je tato. Začínáte dole, stáhnete ramena, zvednete jakoby hrudník ze země, ale ne úplně moc, stačí trošku. Ruce před sebe a budete vlastně stahovat ruce sem a dopředu, sem a dopředu. A opravdu se snažte, představte si, že máte něco, nějakou kladku nebo nějakou gumu, že ji chytnete a silou ji stahujete a ty lokty vlastně, jako byste se chtěli loktama za zádama dotknout. Dopředu a stáhnu. Můžete mít verzi, kdy máte nohy na zemi, to je ta lehčí varianta, anebo ta těžší varianta, že kromě hrudníku zvednete vlastně i nohy ze země až po kolena. Máš to tam. A vlastně zatnete zadek a zabírá vám u toho i zadek. Vlastně po celou tu dobu vlastně zvedáte s těma rukama i ten zadek, nebo máte celou dobu ty nohy nahoře, jak chcete. Já je většinou pokládám taky. Ale nepokládáte je tak, že byste položili a úplně se uvolnil ten zadek. Dej mi teďka klidně záběr na zadek. To je vlastně ten rozdíl, že vy to, ty nohy pokládáte bez toho, aniž byste odzatli ten zadek. Jakmile je položíte na zem, tak ten zadek, nevím, jestli tam je vidět, vlastně úplně celý jakoby se rozkydne, když to tak řeknu. Takže celou dobu ten zadek by měl být jako aspoň malinko zatnutý. Takže ukážu asi tu těžší verzi, tu lehčí, fuj, ty duše vlasy, proboha. Tak, nadzvednete mírně hrudník, zatnete zadek, nadzvednete nohy, ruce před sebou a stahuješ gumu. Tak co, třetí cvik za náma, doufám, že vás to pálí, doufám, že to trošku cítíte. Teď vás ale poprosím o jednu věc. Stopněte tohle video a dejte mi odběr, případně like, jestli se vám to líbí, ale hlavně ten odběr, protože spousta z vás kouká, ale nedáváte odběr a nás to pak ošizuje. Takže děkuju a jdeme na čtvrtý cvik, který bude tady v té kočička pozici. Je to asi nejklasičtější cvik na zadek, co vůbec jde, a půjdeme klasický zákopy. To znamená, že jednu nohu odlehčíte. Já to jezdím s nataženou nohou, můžete to samozřejmě jezdit i s pokrčenou nohou, já to jezdím s nataženou nohou. Pro lepší stabilitu si můžete stoupnout takhle na špičku, jak chcete. A vlastně jedete jenom, že zakopáváte vlastně touhle nohou nahoru. Málo kdo ale vysvětlí, jak se to vlastně má dělat. Důležité je, abyste se u tohoto neprohýbali v zádech, to vidíte strašně moc krát, že se tam prohýbají až prostě bůh ví kam. Zároveň ale samozřejmě se nesmíte hrbit, to by vás asi ani nepustilo. Ale co je taky důležitý, tak je, aby se vám co nejmíň vybočovala ta pánev, vyrotovávala. To znamená, že vy vlastně tady ty dvě kosti, jak máte, tak by měly být furt ve stejné pozici a nemělo by se vám to jako přetáčet nahoru, že když zvednete tu nohu, abyste se takhle celý nepřetáčeli, že vlastně tu pánev držíte furt rovně, že se hýbe pouze ta noha s tím zadkem a nevytáčíte se vlastně takhle. Monako ne, že by vás z toho ten zadek nebolel, jako bolel by taky, ale zbytečně je to zbytečný a je to mnohem lepší to jezdit tady takhle v proper formu, jak se tomu říká. A další věc je, že nepokládáte vlastně tu špičku na zem a zároveň nepotřebujete to zakopávat 2 metry nad sebe. Opravdu stačí ten rozsah malej. Bohatě stačí, když to budete dělat takhle. Já vím, že na těch videích co vždycky to ty holky roupe takhle, ale není to nutný. Samozřejmě jakože pokud vás tam pustí ty záda, pokud se nebudete prohýbat v těch zádech, můžete to jet výš, ale není to nutný. Už jsem se rychle jak svině, že? Mará růza to. Tak, jedeme. A na druhou nohu je to pak samozřejmě úplně to stejné. Pátý
Pátý cvik bude na ramena a ruce, a taky zase trošku na bříško. Budou to vlastně dámské kliky o postel, protože klasický kliky, ať už dámský nebo pánský, můžou být pro začátečníka nebo pro lenocha moc. Takže já je pojedu klasicky dámský, protože je to prolíný, ale můžete jet klasicky pánský anebo normálně na zemi. Budete tedy takhle na kolenou, můžete skřížit nohy. Ty ruce, ty dlaně budou zhruba na šířku ramen, zhruba pod těma ramenama, kdybyste takhle jako vedli rovnoběžku, úsečku, nevím. A pojedeme klasický kliky, takže se budeme dotýkat prsama vlastně té postele, nebo gauče, nebo cokoliv, co máte. Zase je důležité držet rovný záda, nevystrkujte zadek, nemá smysl jezdit tohle. Opravdu se musíte dotýkat prsama a ne hlavou. Takže pojedeme takhle. Klidně zase mírně můžete podsadit tu páne, mírně. Ještě mi tak napadlo, že by nebylo špatný říct držení té hlavy, která by teda měla být v prodloužení. Já jsem si na to teďka vůbec nemyslela, že nevím, jestli jsem to dělala správně, ale důležité je, abyste u toho nebyli takhle. To dělá hodně lidí, když klikujou, že klikujou s vyvěšenou hlavou. A nebo naopak, to teda moc lidí nedělá, ale radši na to taky upozorním, že mají jako takhle tu hlavu úplně zakloněnou. To je taky špatně, měla by být takhle rovně v prodloužení té páteře. A úplně poslední klik je taky na ruce, bude to primárně na triceps a nevím, jak to bude dělat na tý měkký posteli, uvidíme snad dobře. Zase u něho máme dvě varianty, s nataženýma nohama a s pokrčenýma nohama, s tím, že s pokrčenýma nohama je to něco jednodušší, takže budeme dělat to s těma pokrčenýma nohama. Tak, zase si dáte ty dlaně zhruba jakoby pod úrovní těch ramen. Půjdete zadkem kousíček před tu postel a vlastně jedete tricepsy. S tím, že se snažíte vůbec neodrážet z těch nohou. Protože ono se to dá poměrně hodně jednoduše tak, že vlastně budete dělat takový divno dřepy. Nebo hip thrusty, že vlastně budete to celý tahat z těch nohou, ale opravdu snažte se to těma nohama vůbec netahat, jenom těma rukama. Done! Tak jo, vážení, to by bylo pro dnešní video opět všechno. Dejte mi určitě do komentářů vědět, jestli se vám líbil dnešní lazy workout a ne cvičení pro líné a jestli byste jich chtěli víc. Jestli vám můžu něco doporučit, tak si kupte na doma ty gumičky, nebo aspoň jednu gumičku na cvičení. Seženete ji jak tady na těch stránkách, na kulturistice.com s tím slevovým kódem Sabina 5, ale nemusíte to kupovat tady, je jich strašně moc na tom trhu. Je to opravdu takový základ pro to cvičení, protože já s tím budu točit hodně videí a je už teď je jakoby na YouTube i všude na různých Instagramech, každých fitnessek všech. Je to základ těch tréninků, protože opravdu cvičit bez vah se dá. Ale aspoň nějaký odpor by tam měl být, takže ať už na cvičení zadku nebo vršek těla, břicho, u všeho se ty gumičky používají a jsou výborný pomocník, opravdu vám nahradí ledajaký činky, takže určitě doporučuji pořídit ty gumičky, protože já je budu používat dost, cvičím s nima každý den, takže je to fakt parádní věc. Toť vše pro dnešní video, takže já doufám, že mi dáte like, pokud se vám to líbilo, odběr, pokud chcete vidět další videa. A nic, vidíme se zase příště, no. Mějte se krásně a doufám, že zítra, až se ráno probudíte, tak vás napadne udělat jako první věc samozřejmě tohle, že? Až se vyčuráte. Mějte se a ahoj. Kolik je hodin? 11. To ještě můžu na hoďku zalomit. Ahoj, kolik je hodin? Podívej se na to, 11 hodin. Ty co nevíš, děláš? No dělej, vstávaj, musíme cvičit. Tak, na zem. A co je první cvik? Hip thrusty. Ne, břicho, lehni si na záda, pane bože.
A jedem, už jsem měl mít dávno cvičeno. Podívej se na toho tygra, seš tygr, ne hrochlínej. Šup. Je to možný. A jedem, říko. Je to možný. Co to bylo cvik?